Ahoj, druhý rotační cvik, který vám teď předvedu, je stejně tak jako ten první, který jsme si ukazovali v předchozím videu. Dobrý na stimulaci břišních orgánů a prokrvení nervů, které vychází z páteře. Pojďme na to. Začínáme v sedě s nataženýma nohama a rovnými zády. Pravou nohu si dáme za nataženou levou nohu, přitiskneme podbříšek, břicho, hrudník na stehno. S nádechem vyvezeme levou paži do vzpažení, zapáčíme zaopačené stehno, koleno, s nádechem srovnáme záda a s výdechem provedeme rotaci a podíváme se šikmo za sebe. Odtlačujeme se od pravé ruky, držíme záda rovná záda a ramena v jedné rovině, špička levého chodidla je přitažena. S výdechem pojďme uvolnit a to samé zopakujeme na druhou stranu. Tak, a jenom párkrát vždycky prodýcháme. A zase uvolníme. Matsyendra Sána patří k jogové klasice a proto je důležité dodržet techniku provedení.